Zajistit občerstvení a posezení pro cyklisty. Tento prostý, ale záslužný plán se zrodil v hlavách Roberta Hájka a Petra Tanera. U cyklostezky vedoucí podél Baťova kanálu ve Starém Městě si koupili pozemek. Z hustého porostu vyhnali bezdomovce, uklidili po nich, plochu vysekali, vybavili stoly a lavičkami. Nápoje a drobné pochutiny pak chtěli prodávat z maringotky. Podobný typ zařízení v těchto turisticky hojně navštěvovaných místech zatím chybí a lidé proto neskrývali nadšení. Podle všeho si ale mladí podnikatelé vybrali špatné místo, takzvané biocentrum. Jedná se o to, že zvěř, která se nachází v krajině, potřebuje určitý prostor k přecházení a tady se jedná o tu severní část, tak aby se v vozovkách dostali k Moravě a na tu dolní část směrem na Ostrožskou Novou Ves, nebo lépe řečeno na Bzenec. Je to sice úzký koridor, ale přesto v těchto koridorech nesmí být postaveno. Na stavebním úřadu nám neřekli, co ten biokoridor znamená. Jo, oni řekli, tady prostě nic nesmí být a jste v biokoridoru. Když jsme se ale potom zase ptali na jiných úřadech, tak oni říkali, a proč by v biokoridoru jste nemohli být? Protože my tady ničemu nebráníme, nejsou tu žádné ploty, máme to tady, dá se říct, i na nožkách, takže pokud tu nějaké zvířata jsou, o čemž teda pochybuju, tak mají tady volný průběh. Navíc v biokoridoru je potom tady cyklostezka, je tady zábradlí, jsou tady mosty, všechno je v biokoridoru a na všechno jde vyřídit výjimka. A my jsme tady jakože na černo a řekli nám, že s tím nejde nic dělat, že musíme zbalit prostě všechny saky paky a výjimka nelze udělit. Mobilní buňka a neméně mobilní tojtojka, která má na cestě z Babic do Kostelan sloužit jen v letních měsících, ale byly už v provozu. Přesto se pracovníci stavebního úřadu rozhodli výjimku nepovolit. Naopak trvají na odstranění stavby. Jeden z majitelů pozemku proto od pátku 19. srpna sedí na protestním kůlu v blízkosti uzavřené Rastabudky. Tady jde o ten paradox, že vy jste ve státě, který nemá peníze a rozhodne se, že bude podporovat drobné podnikání. My nejdeme na úřad s nataženou rukou, aby jsme z toho, jako někteří jiní občané, aby jsme z toho státu peníze čerpali, ale chce mu naopak dát, rozhodneme se teda podnikat a za 14 dní vás ten stát zařízne a řekne, kde pak, tady podnikat nebudeš. Na stavebním úřadě byl informován, že v tomto území, kde se nachází biokoridor, není možné postavit vůbec nic. Přesto došlo k tomu, že stavebník si tam tady to zařízení postavil a provozuje ho. Celé to řízení trošku jde malinko mimo samosprávu, to z důvodu, že stavební úřad je samostatný ve svém jednání a samozřejmě je možné v uvozovkách všechno, když se na tom jednotlivé strany dohodnou a jde o to, že provozovatel tohoto zařízení by měl především, nebo pokud má o to zájem provozovat, tak by si měl především vyřídit veškerá povolení. Podle slov starosty tak má právo na protest spíš on sám, po případě stavební úřad. Robert Hájek a Petr Tanner se přesto nevzdávají, sbírají podpisy na petici a hodlají se odvolat a dál bojovat o výjimku. Nejpravděpodobnější ale je, že odpočinková zóna z území zvaného Zerzavica zmizí.